Sdružení hudebníků vystupující v Litomyšli pod hlavičkou skupiny Sunplugged uspořádalo v hudebním klubu Kotelna charitativní koncert ve prospěch místní léčebny dlouhodobě nemocných. Výtěžek ve formě vybraného vstupného a dárcovských smluv předali členové skupiny osobně vedení litomyšlské nemocnice v pátek 17. února. Pane řediteli, máme tu čest předat tady smlouvy darovací na místní LDNku. My jsme tady s kapelou v podstatě obešli na místní podnikatele a uspořádali koncert, kde se nám teda dohromady podařilo vybrat. V tuto chvíli je to 117 300 korun, říkám to správně. Takže doufáme, že to bude použito na dobré účely, přímo teda pro LDNku a toť za nás, jakoby malý dar. Takže tady vám oficiálně předávám. Já jsem chtěl říct jednu věc, že potěšila mě vaše iniciativa a nevěřil jsem, že vyberete takovou částku. S kapelou Sunplugged pořádáme každý rok mezi Vánocem a Silvestrem takový večírek pro známé v Kotelně a každý rok to bývá hojně navštěvováno a vyprodáno, stejně tak jako loni. A protože se tam tradičně hodně lidí nedostalo, takže byly tlaky jakoby na kapelu, jestli bychom nechtěli ten koncert zopakovat, tak jsme se sešli u toho piva teda, aby jsme to projednali. A tam jsme zvažovali, jestli vůbec to uděláme nebo neuděláme tuhle věc. A pak už nevím, od koho to padlo ten návrh, že pokud ano, tak za nějakým jakoby, ale závažnějším účelem, než si jenom znova zahrát. A pak už to šlo raz na raz. Prostě vzniklo to, že uděláme výběrovou akci, že budeme vybírat nějaké peníze. A první nápad, vlastně, který padnul, byla LDN a u toho už jsme zůstali. No, já jsem byla velmi mile překvapená. Já se s některými členy kapely osobně znám a hrozně mě to překvapilo, protože charitativní koncert ve prospěch léčebně dlouhodobě nemocných je docela originální nápad, protože LDNky nebývají předmětem těchto věcí určitě. Samozřejmě už jsme se i dříve bavili, jestli tuhle akci nějak nezopakovat, jestli že to je škoda, když kluci dají tomu nějaký čas, jako se cvičí nějaký písně, jestli to ještě někde nepoužít. No, tak letos to teda vzniklo asi u toho piva, že a i zájem dalších lidí, co se nedostali na ty Vánoce tam, udělat to ještě jednou a vlastně Kotelna víceméně to podporuje jakoby tím zázemím. Jsme nechtěli spoléhat jenom na to, co vybereme na místě. Měli jsme trošku strach, aby jsme našli prostě s 2000 za panem ředitelem. Tak nás napadlo, že máme spoustu známých podnikatelů, živnostníků a že bychom je obešli ještě před konáním toho koncertu, jestli by nechtěli přispět nějakou částkou. A někteří z nich teda přispěli a ta částka se teda vyšplhala ve finále na 117 300 korun, za což teda jim všem musíme poděkovat. My jsme hlavně byli překvapeni částkou, která teda vlastně z toho všeho vzešla, takže jsme se rozhodli, zatím teda poslední rozhodnutí je to, že bychom koupili dva zvedáky nebo zvedací zařízení, které se využívá potom při hygieně pacientů. Máme tam teda, samozřejmě máme, ale už je to letité zařízení, které asi brzo už by mělo i historickou cenu. Zatím je funkční, ale rozhodně si tam zaslouží pacienti něco lepšího. Podobné charitativní akce se již v minulosti konaly a jak se zdá, budou třeba i nadále. Chátrající budova LDN jako nemovitost patří Pardubickému kraji a investice z této strany stále nepřichází. Už téměř před 3 lety jsme o problémech se stavem objektu natočili reportáž. Alarmující je hlavně stav oken. Nedobrý stav budovy se nám projevuje už několik roků a čím dál víc se projevuje stav oken, která netěsní, znamená to pro pacienty, že jim u oken bývá zima, že je na pokojích průván a především, že ta okna jsou ohrožena tím, že vypadnou. Co jste s tím udělali? To, co je v našich silách, tak okna máme zapřená různými dřevěnými kolíky, které vyráběli manželé našich sestřiček a mezi okny máme deky, aby na pacienty netáhlo. Vedení léčebny dokonce uspořádalo benefiční, takzvaný Klářin ples.
Co se týká movitého vybavení, tam v posledních letech se hodně změnilo. Za působení bývalé primářky se formou sponzorských darů vybavili pokoje lepšíma postelema a stolkama pro pacienty. Jinak teda, co se týká personálního obsazení, myslím si, že ošetřovatelský personál tam v té budově je perfektní. Skupina Sunplugged je sice uskupení, které hraje zpravidla pouze jednou do roka, vždy před Silvestrem, ale v září roku 2011 jsme je mimořádně mohli natočit na Máchadle při zakončení Smetanovy výtvarné Litomyšle. Chystá Sunplugged na příští měsíce? No, na příští měsíce rozhodně nic. Sunplugged je seskupení volné, které funguje pouze jednou do roka. Takže kolem, myslím, září každý rok začínáme mluvit o tom, jestli to v prosinci uskutečníme. Většinou se dohodneme, že ano, že na tom začneme pracovat a nějak tak koncem listopadu teprve se něco začne dít. Takže koncem listopadu budeme chytřejší. A jak to bylo na koncertě? Dobrý. Kolik lidí? Plná kotelna, těžko říct, 250, 300, nějak tak. Já jsem tam byla samozřejmě, jak už jsem řekla, s některými členy se znám osobně, takže samozřejmě přivítání bylo z jejich strany milé. Byli jsme tam s několika zaměstnanci LDNky, byla tam paní doktorka i se svým manželem, ošetřující lékařka, paní doktorka Severová, paní Vrchní, paní Anna Brdíčková. Byli tam i jiní zaměstnanci nemocnice, kteří samozřejmě měli tu informaci, jak ode mě tady z vedení, tak i formou plakátu, který nám skupina sem dala k vylepení. Takže koncert samotný byl samozřejmě perfektní.